Začínající bajkeři budou moct v Mladé Boleslavi využít Skill Centrum, které vzniká v novém parku v severním sídlišti. Na připravenou dráhu už se nyní montují cyklistické překážky. Projekt vznikl v rámci participativního rozpočtu města Mladá Boleslav. Zhruba před 2 lety jsem dostal nápad najít různé pozemky v majetku města, který by zasloužili ještě nějaký další využití. Především vytvoření jako nějakých spotů pro mládež, kde by se mohli scházet, mohli sportovat venku, aby jsme je vytáhli od počítačů a telefonu. Nejdřív byla potřeba srovnat terén, udělat vhodný podklad, tak aby to prostě fungovalo, a vlastně dál se pak umisťují překážky, které jsou vyráběny firmou Schneestern, a ty překážky vlastně slouží k tomu, aby se děcka nebo i dospělí rajdři mohli zdokonalovat prostě ve svých dovednostech na kolech. Skill Centrum slouží k nácviku a zlepšení dovedností na kole pomocí překážek. Lze na něm trénovat malé skoky, přejezdy přes vlny, rovnováhu a práci s těžištěm. Je to koncipovaný právě jak na malý kola, čili i odrážedla, anebo si to může zkusit i dospělý člověk. Je to vlastně vesměs imitace toho, co nás může potkat posléze v bikeparku někde v lese, takže tady si to oťukám na rovině, spadnu do trávy, ale nepadám mezi stromy, na kamení a tak dále, takže mělo by to být bezpečný sportoviště pro všechny věkové kategorie. Mladoboleslavská dráha má tvar nepravidelného lichoběžníku s mlatovým povrchem. Na něm je umístěno 7 překážek s kovovou konstrukcí a povrchem z modřínových prken. Je to jednosměrný okruh, bude tady instalována cedule, která vyznačí směr, protože ty překážky jsou postaveny tak, aby fungovaly, aby člověk získal nějakou dynamiku a skrz to si je mohl i dobře užít. Celý areál bude v průběhu jara zatravněn a také doplněn lavičkami na převléknutí a odpočinek. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.